Na stodolní jsem byl poprvé, když mi byli pouhé tři roky. Na této fotce jsem já před prvním postaveným klubem na této ulici. Čirou náhodou ho založili mý rodiče. My, rod Oravců, jsme vizionáři. Zatímco mamka s nastartovali slávu stodolní, já udělal to samé s českým YouTube. Obě místa mají společnou jednu věc. Začalo to dobře, ale nyní je plný agresivních děcek. Tomuto slavnému bulváru plného baru se vyhýbám jako datel placení dluhu. Když nemusím, nejdu. Ale když jste ve své oblíbené hospůdce, která zavírá v jednu ráno, jste v dobré náladičce, skvěle se bavíte a chcete pokračovat dále, nemáte v Ostravě moc na výběr. Tak se naučíte pár polských nadávek, nasadíte kevlar a vydáte se vstříc černé díře. Byla to noc jako každá jiná. Šel jsem se svou přítelkyní Barčou na pár škopků s našimi přáteli. Kolem jedné ráno jsme ale uslyšeli tu nejhorší větu na světě. Bereme poslední objednávky. Dali jsme si závěrečné kolo zelených a rozhodli se, že když se tak skvěle bavíme, tak budeme pokračovat na již zmíněné ulici Neřesti. Chtěli jsme ale nikam kde je klid. Není nic horšího než klub, kde nehrají nic jiného než Avičiho a fronta na drinky je delší než na fotku s Jiřím Králem na prvním youtuberingu. No, aspoň ty drinky jsou levnější než fotka s Jirkou Králem. Po cestě náš kamarád hodil rychlou regenerační blitku na výlohu uzenářství. A co nechtěl, v ten moment zrovna kolem projížděli švestky a zastavili u něj. Šli jsme napřed a když jsem se náhodou otočil, viděl jsem ho, jak s nimi mluví. V ten moment jsem se cítil jak úplný frajer, který tuto situaci vyřeší svým šarmem a mazanou rétorikou. Ale zrovna když jsem se k ním rozeběhl, tak pokračovali v cestě a jen jsem viděl, jak na nás hodili ten jejich klasický policejní nepříjemný pohled, po kterým se cítíte, jako byste právě spáchali atentát na Kennedyho. Když jsme konečně dorazili do naší cílové destinace Rychlá smrt, všimli jsme si, že všechny naše oblíbené podniky jsou již zavřené. Tak jsme se v klídku procházeli a hledali nějaké útočiště. Byla to krásná, teplá letní noc takže jsme nikam nespěchali. Když tu náhodou nás osvítil červený neonový nápis HELL. Můj oblíbený strip klub. Zeptal jsem se kamaráda a jeho partnerky, jestli už tam někdy byli. Oběma bylo hned jasné, kam touto otázkou mířím. Slečna nevypadala vůbec nadšeně, ale výraz jejího amanta všem jasně naznačil, že tam chce jít. S Barčou už jsme hel párkrát předtím spolu navštívili. Mám prostě skvělou přítelkyni, co vám na to mám říct. Když jsme tam na začátku našeho vztahu byli spolu poprvé, tak už ve dveřích na mě barmanka zařvala Čau meldou. Barča nechápala, jako co se děje, ale vysvětlil se mi, že to není kvůli tomu, že bych tam byl štamgast, ale protože tam zrovna čerstvě začala pracovat jedna má známá. Ale pojďme se vrátit zpět k té osudné noci. Došli jsme k Barovému pultíku, já seděl vedle svého kámoše, naše partnerky trochu dál, no a objednal jsem rundu piv za pět stovek. A užívali jsme si pohled na azijské turisty, jak strkají polonahým blondýnkám 100 koruny do kalhotek. Po nějaké době cítím, jak mi někdo šahá na ramenu. Ne, nebyla to jedna z těch tančících hereček. Byl to mladý klučina, který mě zvenku zahlédl a přišel mi říct, že v mládí pořád koukal na mé videa. Byl jsem v dobré náladě, tak jsem ho pozval, ať si k nám přisedne. Byl úplně v pohodě. Objednával nám jednu rundu Jägermeistra za druhou. Ten sápek tam musel nechat šílený balík peněz, protože kdo byl nikdy ve strip klubu a zná jejich ceník, tak víte, že i když si chcete objednat vodu z kohoutků, tak si na ní musíte vzít hypotéku. Po asi čtvrté rundě už jsem byl úplně mimo a zeptal jsem se našeho nového kamaráda, jestli si někdy koupil soukromý tanec. Odpověděl, že ne. Tak jsem si k sobě přivolal barmanku, dal jsem jí 12 stovek, vybral jsem nám společnici, no a krátce potom už naše pětičlená skupina šla nahoru po schodech kde nás čekalo 10 minut rozkoše. Balča už na to byla docela zvyklá, druhý pár působil trochu prkeně, ale stačilo pár minut a už se uvolnili. No a náš kamarád, nový kamarád, tak ten byl v euforii. Celou dobu měl šibalský úsměv na rtech. On prostě přišel, aby mi poděkoval za to, že jsem točil nedělní blbosky, a skončil se mnou na soukromém tanci ve strip klubu. Vsadím se, že na tuto noc nikdy nezapomene. Když už jí nebavilo strkat nám její naolejované prsa do obličeje, ukončila to, byly asi čtyři hodiny ráno a všichni jsme se rozhodli, že je čas jet domů. Tak jsme se trochu utřeli, abychom nesmrděli jako lubrikant a vydali jsme se na konec ulice, kde je Stanoviště taxíků. Domluvili jsme se, že první volný taxík si vezmu já s barčou. Ale když jsme do něj nastoupili a oznámili mu, kam chceme jet, tak nás vyhodil s tím, že se mu nevyplatí jet tak krátkou cestu. Tak jsme si vystoupili a odjeli s ním naši přátelé. Když jsme jim mávali na rozloučenou, šáhl jsem si do kapsy a polil mě studený pot. Necítil jsem svůj mobil. V ten moment jsem se složil na zem a začal panikařit. Jsem v prdeli. Zítra budou na internetu mé desky, barčiny nudesky, smažou mi YouTube i Twitch kanál, přijdu o krypto, peníze, autentikátor. Jsem v haji, tak jsem tam ležel na studené zemi. Lidé kolem mě procházeli, ukazovali si na mě, řvali. Čau Flygan! jak jí říkal, že s tebe bude bez děla, když umíš hovno. Hahaha. Ha. Byl jsem totálně na sračku a na pokraji zhroucení. Naštěstí se mnou byla barča. Ona je ve vztahu ta rozumná. A rozhodla se, že se půjde podívat do helu, jestli mi náhodou nevypadl během toho soukromého tanečku. Neměli ho tam. A tak jsem začal panikařit ještě víc. Ale ejhle! V ten moment jsem spatřil partičku dobrých přátel, jak si ukazují telefony. Museli jich mít tak dvacet, má chora, alkoholem prolitá mysl, mi říkala, že mi ho museli stoprocentně čornout. Tak jsem k ním agresivně přiběhl a jednomu z nich vytrhl mobil z ruky. Byl černý. Ten telefon. A připomínal mi můj Honor 10. Byl jsem si jistý, že to je on nebyl to on. A jen co jsem se stihl na ten mobil pořádně podívat, tak už mě chytli za tričko, obklopili mě a byli připraveni mě zmlátit. Naštěstí se do této šarvátky opět připojil můj anděl strážný, Barča. A v pohodě v klidu jim vysvětlila situaci, že jsem ztratil svůj smartphone. Z ničeho nic byli hrozně hodní a ochotní a začali mi ukazovat všechny ty mobily, co měli u sebe, asi je museli někde ukradnout, nevím, to je jedno, ale můj mezi nimi nebyl. Tak jsem zase začal panikařit, šel jsem na straně dál, ale jeden z nich mě pronásledoval. Byl to asi jejich šéfík, Baro Šero, protože měl na hlavě Fedoru. Přišel ke mně a zeptal se mě, co je teda můj problém. Vysvětlil jsem mu, že jsem ztratil můj mobil. On mi pověděl, že když mu dám nějaké peníze, tak mi ho najde. Dal jsem mu dvě kila. Objal jsem ho a poděkoval, že se mi snaží pomoct. No a když se ho objímal, tak mi zašeptal do ucha, jestli nechci koupit nějaký drogy. V ten moment jsem si zase uvědomil, že ty vole mi rozhodně pomoc nechce, že jsem mu dal ty dvě kila úplně zbytečně, tak jsem se zase složil na zem a byl jsem blízko panické ataky. Barča mě mezi tím prozvánila, Zkoušela to asi pětkrát, desetkrát. A ono to fungovalo. Najednou to nikdo vzal. Byl to ten řidič taxíku. Víte, ten den jsem měl na sobě tepláky, které mají docela volné kapsy. A když jsem si do něj nasedl, do toho taxíku, tak mi musel asi vypadnout. Řekl nám, že máme počkat na stanovišti, že tam přijede utekla hodina a nic. Doslova jsme tam stáli a kdykoliv přijel nějaký nový taxík, tak jsme museli zaklepat na okno a zeptat se ho nebo podívat se na ně, jestli je to on. Ve většině případů se nám vysmáli, co jako chceme, jestli jsme zdrogovaní, bla bla bla. Nic. Tak mu zase, tak mu zase Barča volala, protože jí dal na sebe číslo, nic, moje číslo, nic. Čekáme, ale po dvou hodinách konečně dorazil odvezl nás domů. A při placení se mu dal dvě kila dýška. Podíval se do zpětného zrcátka a říká, tak to jsem pro vás vůbec neměl jezdit. Říkám, dobré, tady máš tři kila. No tak to jsem měl dát ten mobil na policii a dostal bych více ználeznýho. Říká mu, ty pět stovek, Pět stovek to musí stačit. Dobrý pět stovek, domluvili jsme se, konečně jsme z toho taxíku vystoupili a kolem šesté ráno, až kolem šesté ráno, jsme ulehli do postele. To ale ještě není konec. Kolem osmi ráno začal někdo vehementně volat barči na mobil. Když to asi po desátém prozvonění konečně vzala, byl to nasranej kurýr z dáme jídla, který se chtěl pomstít. Řekl jí že mu tohle číslo během noci několikrát volalo a budilo ho. V ten den toho incidentu jsme si objednali nějakou chálku z dámé jídla. No a potom, když Barča prozvánila toho taxikáře, tak nevolala taxikáři, ale když viděla nějaké cizí číslo v telefonním seznamu, tak si myslela, že to je on. Ale ne, byl to ten kurýr. Prozvánila celou dobu kurýra uprostřed noci. Hej, taky měla něco vypitý, ale to jsou malé věci. Tady to máte. Mínus 12 za tanec ve strip klubu. Minus 200 korun, protože jsem naletěl dobrýmu kamarádovi s Fedorou, který se mi snažil akorát prodat drogy. A minus 500 korun nálezný taxikáři. A za všechno mohou mít rodiče, protože založili stodolní.